Další tam máme. Tak podívejte, to by taky neprošlo. Mocíkevše, vy si troufáte celému národu ukázat vaše špinavé prádlo? Ale my pereme na 40. My pereme na 1940. Skvrny od krve, na to můj běžný prášek nestačí. Dý Bloodfletu, 4 z 5 bakařů vědí, že se pořezal při holení. No. Tak člověk na to kouká, tak jak je tohle starý? Tohle to je, no to je z 90. To je 90. Ze 40. ne? Ne, ale... To je 90. prostě. No. No. Tak to tady byla svoboda, která nějak mizí postupně. Nemáš takový pocit, Tomáš? To byla česká soda, že jo? No? Tohle, to by se dneska nedalo natočit, to si už česká soda. No, ale ono soda. By se to nedalo i proto, že je takový nápor s tou politickou korektností, že je otázka, jestli by dneska sklep prošel, kdyby vznikal. Ale tak zas na druhou stranu je třeba říct, že takhle, když vznikal, no, když prošel tehdy, tak by prošel i dneska. Tak se protlačí i dneska. Jo. Nakonec teď nedávno jsme přeci jenom natočili takovej třídílnej trilogii, ne? Trilogii, asi třídílnej, že jo? To má tři díly. Neboj se toho. Zrovna chtěl říct. No a to se jmenuje Bémen und Meren. A to teď prošlo právě to. Prošlo. A tam jsem vlastně na začátku hrál podobnou postavu. Jo. Teda vlastně stejnou postavu. Nevím, proč mě svěřují takovýhle role, to vůbec nechápu. Prostě. No, ale tak tohle byla série Alles Gute. Jo, tohle je taky dobrý. První noc holobitě. To je playback. Tím, co nás nahlodalo. První noc holobitě. První noc v holobitě. Zbírali jsme dráty z mědi. Až semafory to rozblikalo. První noc v holobitě. No, to je výborný. První noc v holobitě. Ale my tam máme ještě. A tohle zná tady Tomáš, jo? Tomáši, to je jeden z těch nejslavnějších filmů, ne? No tak to byl vlastně takový první film. Ale velmi úspěšný. Vyhrál všechny festivaly na světě. Kašpárek, že jo? Kašpárek. No, ale krásný je. Já jsem ho točil, jako abych se dostal na FAMU. Na FAMU jsem se s ním nedostal. Ne. Nevím, jak je to možný, to jsem se dostal. A ty už tam byl na FAMU, viď? Já jsem tam byl a strašně jsem mu radil pořád. A pak jsem to viděl a on vůbec nerespektoval moje rady a možná proto jsem mu ten film povedl. No ale ten Kašpárek byl výborný film, nebo je, a dostal plno cen, vyhrálo to všude možně. No ale na FAMU jsem se s ním nedostal, no. Pak jsem natočil... Ale pak se na FAMU dostal! Pak jsem se tam dostal s filmem To můj Láďa, kde hrál Eva Holubová. No teda, to je taky ale krásný film. Zatím se dostala do sklepa mezi tím. Takže nevím, tam čím to bylo. Tam dostal, protože jsem tam nehrál já. No právě, to jsem chtěl naznačit tady. Aby... Ale to byl krásný film. No nicméně, ty jsi se pak jaksi stal tímhletím soustředěným režisérem, tak Milan taky, ale ne tak soustředěným, protože Milan do toho ještě hodně hraje. Ty hraješ míň nějak, Tomáš. Ale přitom jsi měl období, když se s tomu divadlu tak věnoval. Jako. Ale třeba, Milane, pamatuješ si, taky ty jsi mě obsadil do jednoho filmu svého prvního? Ano. Díky za každýho, za ne, každý ještě, ráno? Ještě na FAMU, když se zhlásil. Jo, ano, já jsem točil takovou komedii, jmenovalo se to Domácí. Ne, úplně první vlastně film byl, to se jmenovalo Hra na schovávanou, a to byl ale existenciální film. Bylo to o tom, jak Tomáš přijde na obrovský stadion strahovský se svojí dívkou a hrajou si na schovávanou a pak se jeden druhýmu ztratěj. Bo to bylo o životě. A s tím se tam se dostal na tam. S tím jsem se nedostal. Nedostal, taky se nedostal. Tak to byl takový tvůj životní příběh v té době v kostce, ne, Tomáši? No ale na druhou stranu, tak já jsem teda s Tomášem točil a s Tomášem točím rád, protože si myslím, že je to režisér, jak má být, zarputilej, svéráznej, dělá všecko sám, i kameru už. Děláš pořád kameru sám. To mě baví nejvíc. A pořád ty takový ty... Jak stále pomalu... v pohybu kamera. Ano, on má kameru pořád stále v pohybu. Stále se hejbe. Ale dokonce... není to ta roztřesená kamera? Ne, pořád se je to hejbe. Je to taková klidná, pomalá. Ale že... Tomáš si s tím hejbe, když se netočí, tak si hejbe s kamerou. On nesnáší kameru v klidu. Ale je to jeden z režisérů, ke kterým já mám opravdu úctu. Akorát jeho, jak si... To natáčení, mám takový pocit, že Tomáš jako se nehodlá vzdát těch mladických témat, že jo?
ty gimply a tohle a dělá to dobře. No, taky to točí převážně s mladýma lidmi. No, a se synem. Třeba, teda duchem. No ono, duchem od určitýho designu už je jedno, jak seš na tom s duchem. To už si tak říkáme jako vrstevníci, vypadáš výborně, děkuju, že jo? No, protože nám taky báječně vypadáš. No, protože člověk se naučí tak lhát, že tomu sám věří. Se nějak zhubnul, jak to děláš, že se tak zhubnul? Já, to je úžasný, my jsme takový tlustý s Milanem proti tobě. To já byl loni ještě, no. Já jsem taky zhubnul, ale ještě ne úplně. Cvičíš teda. Cvičíš? Ne. S Ivankou cvičíš? Já tady mě nedávno měl patologa a můj patolog mě zakázal cvičit už. Aha. Já jsem se na to ptal a on říkal, vy už ne, ale já držel takový metabolik balancer a srovnal jsem si metabolismus. To tělo přede jenom. No. To přede tak, že mě to někdy v noci budí ze spaní. No, ale nejce, ještě to chci jenom dopovědět, promiň, nejcennější na Tomášovi je, že on mě přijde jako opravdu nezávislý režisér. Nebo on je nezávislý člověk úplně. No to ještě to člověk, to, no. On je duchem úplně nezávislý. Přitom jsem stále pod vlivem, to je zajímavý. No a už ne tak, jak to bývávalo. No, no ne, ale ostatně to, jak jsme bývali pod vlivem, vlastně to byl důvod, proč to naše divadlo vzniklo. Protože ten alkohol upevnil to naše přátelství, takže i v době, kdy vlastně už někteří šli na léčení, někteří přestali pít nebo pijí méně a tak, tak to přátelství zůstalo, protože ty základy už byly položeny. No. A proto s Tomášem, i když se nevidíme pořád, nehraje s náma to divadlo každý den, občas s ním někdo z nás tedy točí, tak pořád jsme jaksi přáteli, protože tam byl položený ten základ. Na co ty myslíš, Tomáš? Nejseš takový ten vážnej rejža, co má rád svoje díla jenom a tak? Ne, já jsem vážný jako jenom na povrchu, vevnitř jsem samá sranda. Ale co, jako já bych chtěl říct to důležitý, co tady ještě nepadlo, že Sklep nikdy nechtělo být divadlo a my jsme nikdy na začátcích nechtěli být herci, natož režiséři, nechtěli jsme být slavní, nechtěli jsme jako divadlo a umělec, to pro nás byly sprostý slova. Ano. My jsme všecko jako opovrhovali, zesměšňovali, jo. A paradoxně, jak si tady naznačil, se z toho ničeho najednou stalo něco, co vlastně už je kamenný divadlo, že jo, už je to... No, je to symbol. No, tak je pravda, že hrajeme v divadle, kde je mozaika na zemi, to není jako na Národním nahoře, my to máme na zemi, potom lidi šlapou klidně, ale to nám nevadí. Nevadí. My jsme na to hrdí, tam je napsáno Sklep sobě. To je na Dobežce. V divadle na Dobežce. No tak to je v podstatě, jo? Vaše mateřský, že jo? No, ale... Tam budou chodit jednou děti na exkurze, chápeš tu absurditu? No je a budou se učit. Ale my jsme to fakt jako nezamýšleli. Ale já myslím, že právě... Tak jaksi nestrácí se tam ten ženský element, že se namalujou přece jenom, i když sundají tu helmu, tak aby byly namalovány? Tak určitě ano, a dole čekají novináři, tak... Tak novináři, no. No a teď u toho slalomu třeba, je tam důležitý nějak trénovat ten pohyb? Jako, rozumíte, aby člověk vybíral ty zatáčky? Myslím si, že nie. Jako, že bych si doma tak cvičně trsal, jako pro slalom. Tak vy si můžete trsat tak, jako to vy vidíte. Takže... Já můžu, no to vím, ale jako nemělo by to asi vliv na to? Tak já se snažím netrsat, lebo možná, kdyby jsem trsala, tak by to asi nebylo úplně ideálné, ale tak vy, no jako taký laik, tak kludně si to můžete zobrat, že trsáte. Jo, byste mě nechali, jako ať si doma tančím, že to jako nemá vliv na to, ale ne, já to taky nemyslel. Myslel, jestli... A ještě mě řekněte, když jedete na závody, jak to je třeba, když teda trénujete s těma francouzskama, jak to máte s bydlením? Bydlíte pohromadě nebo každá zvlášť? Týmy bývají spolu. Týmy? Ano. No a to k tomu, že bude docela jako nervák, ne? Proč? Tak třeba chrápe francouzská? Tak na vás to budí, jste nevyspala na závod, že? Ale to si len vymyslíte. Existuje také, že štuple do uší, každá z nás má svoje štuple do uší. Jo. A... Jo, můžou chrápat všechny najednou. Přesně tak. No já vím, ale štuple do uší, třeba mě by to vadilo jako sportovci. Tak mě ne. A to jste takový tým a vždycky, když někam jedete, tak jste pohromadě. No a když jste spolu také díl, tak snášíte se dobře. Tak... Kolik vás je? 4? Ne, 10.
Jo, vás je 10. Ano. To jste na jednom pokoji? Ne, ne, po dvoch. Tak to jo. No, ale tak stejně je to určitý nápor, vy spolu trávíte hodně času, ne? Ano, a ještě k tomu jsme ženský kolektiv, takže je to taková příjemná atmosféra někdy. No právě, tam by byl dobrý někdo mimo sport, muž. Který by třeba přišel až večer, jenom tak. Prostě pokecat. Tak. Abyste se odreagovali a já nevím, proč to nikdo neskusí. Tak já osobně tam mám mojho manžela, takže já se můžu odreagovat a ostatní mě nezaujímají. No, ale to je pěkně krutý, že jo? No. Tak jich se tam 9 kouká, jak jedna tam má manžela, no. A jak se odreagovává, já... Tak je život. 9 Francouzek, bonjour, monsieur. No, není to krutý? To je realita. Já vás to těší. Tak bodejte, s ohledem na vaší pozici, je to příjemný. A dávejte na to pozor, ono stačí už to, že tolik času trávíte v horách. Veď, ale hory jsou krásné, čo? Já vím, ale nemůžu tam být pořád. A proč nie? No musím taky do Nížin. Tak... Víte, jak je pěkně v Nížinách? Tak vím. No. Ale na horách je krajše. Je, no krajše, je to krásný na horách, ale v Nížině taky. Vy jste naposled byla v Nížině? Teraz jsem v Nížině, v Prahe. No, Praha je vejška, hele. No ne, ale v Nížině krásně taky. Ten život je pestý, jste na horách a v ní střídáte to. No veď proto bývám v Bratislave, takže zjdem no, do Nížiny. No, Bratislava je dobrá Nížina. Proč ne zlá? Ne, dobrá říkám, dobrá, no. Tak tam můžete žít naplno, ne? Tam snad neštrikujete v Bratislavě. Ne, ne. Ne, ne, jenom v horách. Tak. No a vidíte, to už je výraz, že ten mozek něco potřebuje. On má krizi, mlha, vítr, že jo, tak chce radost a z toho je to štrikování. No. Vy si myslíte, že vás to baví, ale ona je to vlastně neuróza. To se opýtáme pana doktora. No to, že já vám to říkám. No, ne, já vám neverím. Ale pan doktor přijde hned teď já po vás. Tak to budeme, právě proto. Tak to budeme moc probrat, i když to je mladistvý pan doktor. To, jako když řekneme štrikování, tak to taky bude zle, že jo. A vy nemáte nějakého mladšího koníčka? Mladšího koníčka? No. Hudbu? Ne. Dáte si někdy hudbu? Dám. Tančíte si také? Sama v horách? No právě to mi přijde skoro ještě horší, jako no štrikovat je, sama no. Pro sebe si tancovat. No to je hrozný, no. No to už úplně by se a v Nížině povedala. To nehrozí, tam se hned někdo objeví v Nížině. Přijďte někdy do Nížiny. Veď som. No tak my vám pak ukážeme tady s klukama noční Prahu. No ale na druhou stranu byste zůstal fanda teda na svoje oblíbené kapely. Jo. To, jak jste to těm lidem napsal, čili oni to chápou. A jsou ještě nějaký další důvody k výletům, jakože jim napíšete ceduly někdy? No samozřejmě, tak většinou já ty výlety pořádám, nebo pořádáme se ženou ve volném čase, že si třeba vytipujeme lokalitu. No to a poslední to byl Liberec. A tam si prostě zamluvíme hotel na víkend. Aha. A naprosto neplánovaně vyrazíme. Jo. No, bylo to fantastický víkend, úplně skvělej, božský. My jsme v pátek vyrazili na pařbu, začínali jsme sami dva a když jsme druhý den v 7 ráno končili, tak nás na tom náměstí bylo 40 asi. Vy jste tam odevzal takovou kliniku tak, malou. Tak asi by se dalo říct, no, bylo to milý. No, no a prosím vás, třeba se mluvilo o těch poplatcích, jestli se mají platit, nebo co si myslíte vy? No, vybírání poplatků v podobě 30 koruny, tak jak já jsem je zažil, tak mě přišlo docela trapný, protože jsem si přišel jako domovník, cinkat mincema. Jo? Jo. Zaplaťte 30 korun, teď přásla ručička, aby, jo, jo. No, takže jsem radši, kolikrát má furkou, to by se mělo vyřešit asi trošku jinak. Jo, jo, jo? To se vám nezdálo. To jako ta 30 korun, nebylo úplně šťastný u toho doktora, protože někdo to doprovázel blbýma kecama a kdo to má poslouchat celý den, že jo. Ono stačí to, co musím, až. Prosím vás, tak když je o ty blbý keci, co musíte teda poslouchat někdy jako doktor? Skoro všechno. No například? Od rodinných problémů, finančních problémů, žádostí o to, abych někomu půjčil prachy, abych jim poradil, jestli si ho má vzít, nemá vzít. Jo, tak... Počkejte, a to říkají během vyšetření? Jo, oni s tím cíleně přijdou třeba.
No tak ale počkejte, tak ona přijde, vy řeknete další, nebo sestra přijde, pacientka, dejme tomu. Vy řeknete, prostě teď vy znáte, že jo? Vy řeknete, tak co Marcelko, co je, nebo já nevím. No, třeba. A ona spustí tohle? Spustí třeba, že má obrovský rodinný problémy a pracovně a že tohleto a tamhleto. No a je z toho půl hodina, protože já už tam třeba léčím čtvrtou generaci. Jo, takhle vy je takhle takže znáte. Už jako je docela a vy nemůžete říct, počkej, to mi neříkej, mě jde o to, co máš za zdravotní problém. No ne, to jsou zdravotní problémy. Ona z toho, jako nemocná duše je zdravotní problém, jako nemocné tělo, že jo? Jo, jo. Takže no takže vy vlastně musíte vyslechnout. Já musím vyslechnout, ale tomu neříkám blbý keci. Já spíš blbý keci říkám tomu, když se někomu nechce makat. Aha. To jsou blbý keci. No a tak to je taky rozšířený, že jo? To je strašně rozšířený v Čechách. No. A oni potřebují papír, aby nemuseli jaksi pracovat, ale pak třeba pracují na černo, ne? No samozřejmě, to je ideál. Ideál. No. To je vlastně takový malý český sen. Ano, ano, správně. Český kapitalismus. Mám potvrzení, že dělat nemůžu, ale dneska mám 14, ale na černo. Jo. A pak je sranda, když třeba spadne z lešení a způsobí si komplikovaný úraz. Jo, chce to zaplatit jako pracovní, jo, ne? Samozřejmě. No bodej, se mu to stalo při práci, kterou má zakázanou. Ano, na základě toho, že ho bolej záda. Ano, přesně. Prosím vás, já můžu dostat na to, že mě bolej záda potvrzení kdykoliv, protože když vám to řeknu, to je subjektivní potíž, ne? No jistě. No ale já tam navíc mám teda takhle, měl bych tam mít vaši zdravotnickou dokumentaci a měla by tam být nějaká zmínka. A když přijete, teď mě bolej záda, samozřejmě, že ty záda se dají velice dobře vyšetřit. Jo. A dá se poznat, jistě, a dá se poznat, jestli kecá nebo ne. No těžko ale, že byste mě řekl, nebolej tě záda, že můžu, bolej! Můžu říct, můžu. Když pečlivě vyšetřím, tak můžu říct. Vy byste si troufně říct, nebolej ty záda. Trouf a vypadni. A já bych rovnou letěl na lékařskou komoru. Postler, vrah! Zničil mi páteř, zabiják Skutohorská. Teda Skutnej hor, jako. Slušnej hor. Ale, jako, vy nemůžete říct, že se nebolej. Můžu. Víte, ono se to pozná. No taky, tam vidím, ne? Taky. No, ale a co vidíte, že nevidíte tu bolest? No to bolest nevidím, to fakt nevidím. Ale ty záda, víte, čím se už poznají takový ty simulanti? On to v podstatě chce být už hrozně rychle za sebou. A jestliže někdo do té ordinace přikluše, tak je jasný, že ho ty záda bolet nemůžou. Člověk, který ho bolí záda, našlapuje velmi opatrně. Si, dík za radu. No jasně, i simulovat se musí umět. No. A oni to v podstatě neumějí, čili já když toho člověka sleduju od okamžiku, od těch dveří, tak už jim kecáš. Jo? A pak se ještě vyšetřím, vohnu růst manévry, položím na záda. Pozná se to. Oni, lidi si obecně myslí, že ne. No, pozná já bych si taky myslel, že ne. Ne. A nebo že bych vám řekl, pane doktore, možná nepoznáte podle vnějších příznaků, bolest je to obrovská. Ne, já spíš volím cestu kompromisu, že řeknu, hele, kecáš. Chceš týden, dva? No, on to vybalí na tvrdo. Já mám klid, on má klid. Nazdar. A záda jsou v pořádku. Záda jsou v pořádku. Teď se handrkujou, jestli to zdravotnictví má dost peněz nebo nemá. Já si myslím, že žádný zdravotnictví nikde na světě nemá dost peněz. Dost peněz, nemůže. Ale teda v oboru těch praktiků je to docela průšvih asi. Jo. Počká, teď budeme na takový citlivý téma teda, Milane. No. On chce, protože on je seriózní režisér. Ano. Ty jsi dělal řadu reklam, točil, že jo? Tak. No. Co si o tom myslíš, Tomáš? No tak... Mě vadilo, že Milan hraje v cizích filmech a jako, že by hrál v reklamách, to jsem vůbec nepředpokládal. Nebo v seriálech, to prostě jako... A ty jsi na něj dělal takový osobnostní já nárok. Já jsem si na něj dělal a na Hanáka taky, že jo. A vlastně... On volal Chytilový, ať netočí ten film, to kopitem sem, kopitem tam, že jí to zakazuje. No, to jsem jí řekl, no. Ale a ona samozřejmě ho natočila, že jo, a Milan slíbil, že to točit nebude, a Hanák slíbil, že to točit nebude, tak já jsem řekl, já s váma teda točit můj nebudu. Můj táta jí taky slíbil, že jí nepůjčí vará. No, a pak, jestli znáte film Kous, že jo, tak tam měl hrát Hanák a Milan tam měl hrát. To jsem ti ani neřekl, toho Glosnera. To jsi mi řekl. To jsem že jsi to nezapomněl, tohle člověče. To jsem nezapomněl. A já jsem za trest jim to nedal, ty role. Jo, ty jsi je takhle zmrzkal. Já jsem stejně nemohl, protože jsem v té době točil svůj film. Dobře, no. Ale za trest jsem jim řekl, že už fakt tyhle ty dva, jako, který zradili mě, neobsadím. No.
No, a pak mě to přešlo časem, samozřejmě jsem si říkal, tak oni asi taky mají nárok si zahrát u někoho jiného, že jo. Ale přením vydělat si peníze v reklamě, že jo, nebo na seriálu, ale jinak jako si myslím, že herec by neměl hrát v seriálu a neměl, jako filmový herec by neměl takhle hrát v seriálu, Honzo, ani v reklamě. Takhle, Tomáši, já myslím, že dobrý herec by měl hrát jenom u tebe. Jenomže... To jsem myslel, no, že bude Milan. To bude Milan, ten dobrý herec. No, Milan je dobrý herec, ale je to špatný člověk, který hraje v reklamě potom. No. Je charakterově, že je trochu závadný. No, ale já si myslím, že když člověk hraje v reklamě na něco, za co se nestydí, ano, tak je to v pořádku. Je? Horší je, když bych hrál v něčem, za co se stydí. A teďko, je vůbec něco, za co by si se styděl? No, to je věc ceny. Dej to mi 3/4 hodinky. Já jsem, podívejte se, takhle jak mě tady vykresluje Tomáš, tak mě vlastně vystihl, páč, já jsem kam politický větřík, tam ideologický pláštík, rozumíš, mě to je jedno.